Takže ahoj, můj vzor je Anička je Řápková. A mrož. A je takové hezké a tlustej. A jsme se mně podobný na tom. Víte? A prostě vidíte to. Vidíte, je to fakt dobrý. Prostě mám ráda strašně bambule, protože tady jsou prostě krásné hračky a všechno. A to asi stačí. Já jsem určitě mladší jak 13 let. Pa, pa, pa. Čau.